bitvě proti nudě povstanou. Rytíři se rodí z plastu, hradby stoupají vysoko, říši snů a her, boj uprostřed dětských sen. Zdravím všechny u recenze hraček z Pokojíčkové říše. Dnes bych vám rád ukázal navržený a vyráběný hrad z 3D tiskárny. Ještě než se podíváme na hrad samotný, v rychlosti si prolítneme doplňky, na které bych pak rád udělal solo video. Co by byl hrad ze svých rytířů? Takže i my máme vyrobené 4 typy rytířů, každý má originální zbraň, štít a helmu. No a musíme mít taky hrad čím dobývat. Takže máme beranidlo na ničení hradeb a balistu na sestřelování. Vím, že se mě to pořádně nevleze do objektivu, ale jak říkám, uděláme solo video, nebudu to víc řešit, podíváme se na hrad samotný. Středobodem hradu je určitě jeho brána. Zde máme padací mříž a díky ozubenému mechanismu jsme ji jednoduše schopni zvedat a pákou spouštět. Je to jednoduché a zábavné. Vše tisknu z PLA filamentu, takže ekologické. Tohle je imitace mramoru, dřeva osazy, takže to je hradní brána. Když se podíváme na věž, tak ve spodní části máme střílnu. Zde potom máme erb zubra, který je inspirovaný hradem, poblíž kterého bydlím. Vršek věže je odnímatelný, aby si děti mohly hrát, že ho sestřelí. A zevnitř ve vršku je odklápěcí poklop, aby rytíři mohli vcházet dovnitř do věže. A pak zde máme zeď, opět ve spodní části střílna. Ze zadu po žebříku vylezeme na ochos, to je hradní zeď. Takže z těchto dílů skládáme svůj hrad. Do budoucna bych určitě rád dílů měl víc typů, ale i z těchto se dá poskládat spoustu zajímavých možností. Doufám, že se vám náš hrad líbí a že uděláte radost svým dětem nebo vnoučatům a něco pěkného si od nás koupíte. V příštím díle Pokojíčkové říše nashledanou.